Dnes uvidíte. Ondra se zabije. Odpálíme 3 skady. A já budu čumět do země. Čau, vítáme vás na letišti, které asi dobře znáte. Jsme vám slibovali, že z recenzneme nějaký mod. Tak tady máme jeden z recenzneme, jsou v něm 3 armády. Nenazval armádou. Tak jsou tam 3 strany. FIA, co se dá přirovnat třeba k NAPIE nebo k gerilám. Československá lidová armáda. Obforáci, komunisti, rusáci a AFMC. Což je jakoby taková fiktivní verze NATO. A moc jako podobá se tomu částí výzbroje, části zase ne. A to si teďkon ukážeme, že jo. Jo. Takže tady klasika americká M113. Krabice. Všechny jednotky, že jo, AFMC mají takovou zajímavou kamufláž, mě se celkem líbí, taková lesní. Když tam vlajka je taková trochu divná, to je jedno. Mají hezký znak a kamufláž, jako to nabarvení. Takový ten transporter se proslavil hlavně ve válce ve Vietnamu, že jo, v každém vážném filmu to ten transporter prostě je. M163 Vulkan. Rotační kanon Vulkan ráže 20 mm, protilátadlový a rotor skočení. Takový protivník jakoby ušilky. Akorát střelce u toho vidět, takže bych ti teďko mohl dát klidně headshot. Já bych to tebe trefit nemohl, že tak nezaměřím. No, můžu to vyzkoušet. Lol. A jinak někdo jako... píše na Skype a ho budu ignorovat. Takže, no to je takový americký ekvivalent šilky, když se to tak vezme. No, tady. Ale to dost nepřesný, pojďte se, jak si ty rámy rozpíle, hele jo. To je takový kropítko na 1 km. No dobrý, tak přestaň střílet. Už to mám náboje. No, vidíš, jak to padá. Tady M1 Abrams. Klasický americký tank. Všichni známe ze základní army. Tady je M60A3. Což je lehčí tank než Abrams. Jako lehčí jako tu nově? No jako prostě... No obě dvoje jsou to MBTčka, jako medium battle tank, jako střední bojový. To tady to... No, je to starší prostě. No to starší. Starší. Ale takový je to novej. Zajímavý tvar, no. Pro mě je to úplně nový model. To je možný. No a tady. AFNC nemá Hummery ani Jeepy Willys, ale má takovýhle pick-upy, který u nich můžete otevřít dveře. Když je to jenom kosmetická změna, protože tím můžete projít. Mně se líbí u těch M63 tohle, hele. Akorát tady nemám Browninga, mám nějaký 12,7. Asi to má náboj Browninga, ale to nějaký kulomet M85. No nezná. Dobrý, tak pojď tady k těm. Dobře, už běžím. Jsou to v několika verzích, nějaký M... Nevím, jak se to čte teďkon. Ale celkem zajímavý vozítko takovýhle. No, motorka průzkumná, to nic. Tady je klasický americký 5-tunový nákladňák. Na něm není co říct, prostě nákladňák, no. Tady jsou podpůrné verze, tady ta... No, Nějaký opravářská. No, inženýrská, tady je muniční. Muniční a to je nějaká... Asi cisterna. No, tady má sudy s benzínem. To. Bacha, já do toho střelím. Jestli sudy vybouchnou. Asi ne, hele. To shit. No, jinak bych řekl, že vojáci AFMC mají jakoby model z Army 1, z amerických vojáků.
Může se mi to jenom zdát, ale bych řekl, že to jsou oni. Tak, tady je medická M113 a tady to je nějaká opravářská asi. DTP, co to znamená DTP? Díl na technické pomoci nebo něco takového. No, tady je muniční. Nevím, jako co je na to muničního. Ale jo, hele, má to v sobě FN FAL a M72. Kanistry a nějaký ty... Oh, granáty. Tady to je co? To zase. DDB. To je normální nějaký no. Skot. Pak tu mají AH6 a MH6. Vrtulníčky, který jako fakt v té kamufláži vypadají dobře. Vypadají, jsou hezký. Cože? Ty jsou hezký. A tady je hlavní bojový vrtulník AH1 Cobra. Verze T. Zase Canon pod přídí, 20, vypadá jak hrot v jazyku té kobry. A tam nemá to teda Hellfiry, ale má to kobry a nemá to Sidewindy. Teda kobry, zpět, touy. Jako rakety. No M220 tou a Hydry to má. Tak. Pak tu jsou bedny se zbraněma, ale v nich moc není. FN FAL a tak dál, protože všechno si tady můžete dát takoby v baťušcích nebo v takových tak ammo boxech, kde je jedna specifická zbraň a k ní spousta nábojů. A když půjdeme dál. Ondrova oblíbená A10. Thunderbolt. Má stejnou zbraň? Ne, já bych řekl, že má jinou. Má Hydry. Kouknu. Koukni. Gau 8 kanon, 2 Mavericky, 2 Sidewindery, 4 GBUčka a 14 Hyder. 4 GBUčka? No. A tady vidíme 3. Tady má napsaný 4. Pojď vylez a hodíš. No, má tady napsaný 4. No, ale vylez. No dobře, no já ti věřím, no. Tak prostě tam... Dvě vody jsou dvě. Tam třetí. A tady není GBUčko, ale... To je GBUčko, je tady jedno. Kdy se vezme 4. No, tak prostě jsem tam všechno nevešlo, no. To ti. A zase tady má 4 ty, 4 hydra, teda 4 ty raketové podnosy. No a hydra je tady jenom 14, vole. No, takže no. Jako kdyby měl 2 prostě a... No, to tak to tady mají přeházený trochu, no, tak... Ne, to tady mi to posralo. Jdem dál. Jo, jdem dál. On je moje oblíbené, Blackhawk. Ano. Easy drama. Jo, a dáš sem tady zavírat dveře. Jo, to vím. Já už stojím za tím, vole. Jo, tak to promiň, já jsem tam zkoušel, jestli když se zavrou dveře, tak se rád dovnitř střelit a ono se pak nedá. Protože ty dveře jsou hmotný, co nemůžeš skrz ně střílet. Pak. No, do nich střela se to odrazí. To vidím. No musíš do dveří, ne do skel. Teď to půjde, prostřelit sklo. Furt ne. Mm-hmm. No, to byla verze s těma. Jak se jmenuju? Fofar. Tady je verze s dvoma rotačníma kulometama. A to, že se dají zavírat dveře, je prostě žužo. To je vyžívá. A tak víš se, jak vám se to hodí celkem. No a tady to je prostě neozbrojená. A zase má u sebe FN FAL a... Ale prakticky je ozbrojená, až budou dít ty přídavný nádrž a někdo do nich střelí, vybuchne to, tak je to zbraň. Pochybuji, že se to tady v tom dá. Teď se tam mnohem líp. Jo, když jsi to rozstřílel. Myslím, že jo. No, ale takže... Ale střelil jsem do jednu sklásu rozbitý všude. No, tak už to prostě udělaný. Tak. Můj milášek. Těžký protitankový raketometka Karl Gustav. Zdrhám, můžeš.
A já jsem chtěl střelit do té A10, no, tak. Ne, do A10 ne. Tak dobře, tak střelíme do té prostřední tý. Já střelím do tebe. A Proč? kecám. Ne, nestřelím. No, takže skoukli Já jsme si AFMC. Jsou předělaný Američani a koukneme se na Československou Tyhle lidovou armádu. to kope. Ej, cool. To je dnu. Ne? Tady se uvidíme za chvíli. Teď vás vítáme na trošku jiném letišti. Teď jsme ale obklopeni výzbrojí a technikou Československé lidové armády, která je s námi spjatá, víc, než bychom mohli Tak říct. pojď, vezmeme to tu hezky. Tak. Takže když se podíváte napravo, uvidíte Pragu V3S v několika Vidíme, provedeních. jak nějaký vole důstojníci. No a Tady za máme ním je, ještěrku. ano, ještěrka. Používá se jako nosič nebo jako pojízdná, jak bych to řekl. Nosič prostě pro PLDVKčko, což je protiletadlový dvojkanon. Ano, a fakt, jako má takový hezký tvar a vypadá moc hezky. Jo, a mně se líbí, jak se toho dají zavírat všechny ty kraviny. Až budeme u Scotta. Nebo To jo, no, ten. T-64, se dá otevřít a zavřít to všechno. A ta toho má u sebe, ta má UK, Sekiru, SA-58V, Krumpáč, střelu. RPG 75, jo, ta je vybavená. Co? No, ta je štěrka. Jak zbavení třeba? No, tady je, jsou Tatrovky. 815. Do ní nemůžu vlíst. Nevadí. Máme ji tady zase ve více provedeních. Ano. A Tady je tady dál. 813 Kolos. Kolos, legenda. Moje Ano. nejoblíbenější. To je díra. Je to fakt úplně žůže auták. Jo, Nic si to prostě koupíme, mega že to nákladák. A pak tady Uazík. Což není český auto, ale ruský. Tak. Dál, když se tady koukneme, tak tady máme Mi-8T. Tady je neozbrojená transportní verze, myslím. Že nemá žádný kulomety. To je jako transport. No, tady už je s UK. 59 Jo, nebo UK první. univerzální kulomet vzor 59. Ano, jeden na boku a jeden tady vzadu. A tady je verze s raketovými, jak se tomu říká? Podvěs. Jo, podvěsy. No, 64x S5 rakety. Tak. A teď si dáme hezky sprint tam, tak hajndu. Windows nebaví sprintovat. No jo, no. To jsme se Ten je přiznali. tady snad, myslím, pouze v jediný verzi. On rochop se toho. No, takže má dvě z trubice odpalované protitankové rakety. Má rotační kanon, počkej, já to prostě nepamatuju. Jsem si četl Apačovu. No, tak to všechno vyjmenuji. Takže má, jak jsem říkal, z trubice odpalované rakety Šturm 9K114, to by zajímalo. Má UB32 S5K1, mají 64, což je vlastně ten dva rakety podvěsy, pak má to se neznám. Pak má UB32 S5M1, ne S5K1, nevyznám se v tom. To nemusíš vyjmenovávat. Tak. A má to, No má hele, to. pojď vylez. Já teď ti něco ukážu. Hej, vylez. No pojď, hele, tady jsem si vzal krumpáč z toho. Jo, já mám lopatku. No a to můžeš budovat okopy. No to mám taky, ale jsem si vzal krumpáč, který má, zabírá místo jako raketomet. A můžu tady zbudovat tankový okop, tak a ho tady zbuduju a uvidíme, co z toho vyleze. Jo, tak jsme si jenom mohli postavit základnu, protože nemuseli jsme to dělat v editoru, ale na gasící sekerku a Ano, to prakticky to, co postaví, je tohle. Pak tady je dělostřelecký okop. já zbuduji zatím velký okop pro pěšáka. A to je tohle. Monstrum.
Já jsem zbudoval malý okop, teda velký okop. No, za to si můžete ale do takhle hnout. A Teď tady budu ještě, malý když okop. si dojdu pro sekiru, tak tady taky můžu něco to vybudovat. No a se sekirou tady můžu zbudovat záseky ze tří klád. Jsi duch. Ze tří tady je ze čtyř. Ale není to moc praktický, podívej se, jak leču mezi těma čumíme celý svrchní část těla. Podívej se, ale já se střílel. Tady je ze čtyř, z toho jedna je povolená, to už by se dalo trochu líp, ne? No a teď, když mi nedostřelíš, tak já tady zbuduju z 10 klád. Témano. To je všechno. Tady je zase tři. Jo, ha, už to roste. Ale přesto to nevidím. Ale kouká ti zatím hlava. Má to nějaký mouchy. No, tak dá se zatím krýt, takže tak. No, pak tu má. A z Máme. toho velmoc, nukleární velmoc. Ano, máme tu skady, ke kterým jsem našel příkazový řádek, takže nechoď to toho, Ondro. Oni tam jsou lidi v tom. No a hele, co jsem našel. Koukej na ně. Je to na osmikolovém podvozku Kamaz. O, luxus, luxus, big shit, oh motherfucker. Počkej. Ty pičo, nic nevidím. Oh, vejtičky. No, uvidíme, Takový draž, kam to dopadne. takový dražší ohně vstavě. No, dražší, hodně drahej. No a jdeme na obrněnce. Takže T72M a tady je T72. M znamená, počkej, co to znamená? Teď tam nic zvláštního nevidím na tom, je to úplně stejný. No, vzadu to má takový ty dva barely, co? Jo, jasně, vidím. Ty. A no, jinak to je asi fakt všechno. Pak tady je už zmiňovaná ještěrka s. LDVKáčko. Ano. Tak se k tomu sední a vypal pár dávek tady do Okay. vzduchu. Kursi. Oh. No, mi to zvedni ten kanon, jo. Můžu? A? Jo, musím se ještě dát udělat toto, bych to ukázal. Moment, ukud Petrova. Ha. Jo, tak to je hustý. Yeah, bitch. Moment, teď jsem něco udělal. Já jsem něco udělal, já jsem to dal zase naložit. Já jsem dal oddělit střelce kanónu. Což nevím, co znamená. Já taky ne, ale z nějakého důvodu ti najednou velím. Pak. To je no, tak jdem. Tady Co? máme. Co to máme tady? To je minomet. Ano, Tak jsem něco. otevřít průzor, otevřít poklop, tady se teda všechno otevírat, má to i interiér. Jmenuje se to OT65A Vidra. Já vám ukážu, co to umí. Tak, má to kulomet 59 a ještě to má zbraň T21. Ale já spíš jsem dozadu, jo. Takový ale pěkný minomet. Nebo spíš vrhač. Můžu to vylíst? Jo, tady zbraň T21, no tady to má to samý. Je to úplně to samý. No akorát tam to má nějaký HPZ a tohle nic.
Takže jdeme dál. Jo, skotík. Otevřeme ho něco celého? No, počkej, tak tady je někde možnost, ne? Otevřít. Tam, musíš tam sednout. Jo, tak si do toho sedni a otevři vozidlo. Tak si... sedni si jakoby řidič. A ne, já jsem dal zbudovat a kop. To se mi jako často stává, proto vždycky vyhazuju lopatku. Počkej, jak já se toho jdu taky zbavit. Je to shit. Že? Krumpáč pryč. Protože tam něco nabízí, hruza. Hrus. Sekira pryč. Tak už jsem řidič. Lopatka pryč. Proč se nás všechno, Jdi na velitele. Jdi na velitele a otevírej. Díky. Máš otevřený dveře? No, takhle to vypadá, když otevřete celýho skota. Mrkneme se dovnitř? Dá se úplně v pohodě střílet dovnitř, takže v bojový zóně to rozhodně nedělejte. Počkej, Ondro, granát. No to dopadne, hele. Ne, já mám radši, já to nebudu. No, to bude lepší. Známe se. Čum, Rambo, vole. No, dobrý, já to tolik neprožívej. Já vím, sorry. Takže, tady je BVP 2, tady je BVP 1. Počkej, jestli tak něco otevřít. No, dej se otevřít zadní dveře. Já hele, můžu zvenku odpalit dýmunice. Můžu... nemůžu nic. No, tady je... BRDM2. Letadla. Tady jsou bedny se zbraněma, koukám, že jsem dával. Tak... Jo, si ukáčko. Tady jsou zbraně pro... pěchotu? Takže Sekira. Tady... No, tady je to jenom bedny s municí. Já jsem svůj VGAčko. Což je vlastně experimentální verze... samopalu Thor 59. Vrhač granátů. S granátometem. Máš ten tečko? Ne, já mám tu... ostřelovací má to pušku vzoru 63. Má to pěkný efekt, jdi vyhle. Hustý, hlavně nepoškodíš ty migy. Ok. Ano, tady máme... Počkej, to sem patří. Albatros. Jo, patří to sem. Jo? No. Vždy vypadá moc moderně, ale patří to sem. No, dobře, ti budu věřit, no. Je to L39 Albatros ve verzi ZA. Má to 4 raketové podvěsy s S5, co se vlastně neřízení rakety a kulomet to má. No, pak tady je ruský SU-25, který má výzbroj dost bohatou, ale doufám, že má větší výkon než normální armě. Nemá, fakt věřím, že nemá. Tady má... Tak se prolítneme, než z recenzem ještě ty migy. Tady má rakety S8, kulomet 4, FAP 250 a 2 R73, což jsou jaký rakety, Ondro? Jsou protiletadlový. Protiletadlový, jo, dobře. Hmm. No a pak tady máme několik MIGů 29. Zabírá se tohle ten. To mi úplně uprdele, který si zabíráš. Tady se s nima proletět? Že tamhle máme ty... Ale to jsou jenom podpůrný vozidla, tamhle Tatrovky, BVPčka a ty vejtřasky. To si jdem až při starém. No. Jdem dál. Tady máme MIGy. Vyloženě p... Air Superiority Fighter. No, neboli letoun pro získání vzdušné nadvlády. Ano. A tohle to je nějaký bombardovací den. No, taky má dvě rakety na svůj ochranu, pak má 4 FABy 500. Jak se prolítnout? Tak já si vezmu tady ten MIG. Mně se strašně líbí, jaký dělá tady ten raketový podvěsty, jo? Jaký dělá zvuk úplně nový, hele, podívej se. Posloucháš? No. Mně nepřipadá moc nový, ale když myslíš. Takže můžeme letět nad základnou FIA třeba, i když pak tu zrecenzujeme až později. Nebo můžeme letět na to krasnostavské letiště a zbombardovat ho. To klidně.
Jo. Tak jo, startem. A teď to budu mít trochu lagy, protože no, hostuju tenhle tuhle, co to bylo ještě nahrávám. Teď to tady mám popsaný jako Pumy. Ne jako Fab 250 nebo co to bylo. Letím za tebou. No to naleď. Jak Migy, vypadá fakt hezky letadla. Zevnitř je páky pěkný. Žádný chyby, viditelný, hodně viditelný, ani nějaký jiný jsem zatím nenašel. Protože v tom sedím poprvé asi, ale i tak. Já na něm lítám už nějakou dobu. Tak a teď nějaký hezky si naletět. Co je to? Mi tady problikává letadlo, se kvůli tomu, jak mi laguje to FPS, nebo já nevím. Což je teďko fakt hrozný. Můžu, ukážeš mi, jak to vypadá s dýmovnicema? Teda s klamný cíle. Vypouštěj se Erkem. Jo, to tak jsou já... dost efektivní. Ty vole! Víc jsem říkal, no, myslel jsem to tak, že budu střílet. A že ty vy... Jo, aha, no tak teď vystřel, no. Ok, zaměřuju. Můžu? Jo. 3, 2, 1, teď. A teď... Sakra, jsem na hadry! To moc nezabralo asi, protože kouřím. Ale jak jste viděli na mapě, tak mi tam naskočilo, že příchozí raketa, vypustil se světlice, i když mě stejně trefila, no. Takže, tady už na radaru vidíme ty. Amícký. Pípá ti to vevnitř? Ne. Jsi zavnitřnej? No tak nestřílej, nebo mě zabijí. Já nestřílem. A úplně jsem přestřelil. To víš, já mám neřízení rakety, takže se nemohu přestřelit. Ale pojď se, se trefil dobře. Musíš jako štuka. Štuka, to mají dávat. No, ti dám štuku, ty veliký rok 1985 nebo kolik. Jo, ale furt to praktikuje, hele, ale teď kondívej, tam s bombem. Hezký. Jsem udělal moc nízko, takže zasáhl jsem... Ale hele, všechno to tam hoří, takže jako můžeš... moc svojí misi pokládat za úspěšnou. Můžu, no. No, teď jsem to vybral, tak. No, takže my se koukneme na poslední tu, což jsou partizáni, druhý. FIA. Poskytal. A ve většině, no ve všech misích jsou proti času a... Vítáme, takže jsme tu... Tím právě znamená základna. FIA, bič. Ano, partizáni a taky to podle FIA, toho prostě. Tak vypadá. No, takže co k tomu říct, moc toho není. Prostě mají tady několik ozbrojených vozidel a mají je tady hnedka několikrát a rozdíl je jenom v kamuflážích, protože oboje tady ty jsou Datsun s PKčkem a ono jich tam ještě mnoho dalších typů a všechny jsem sem nedával. A tady to je DŠKM, koukám. To tam mají i pancíř. No a pak tady mají BR, BTR 40. Jo, jako pákistánský milice, akorát tady ho mají krytej s DŠKM nebo otevřený. Mají andulku. No, to jsem sem dal právě, sice to nedává smysl, i když tady by tady mohla zlítnout. A to je speciálně pro ně, verze je tam vidět FIA a tak dál, tak s tím zkus zletět, schválně odsaď. To v pohodě, stačí 100 metrů.
No tak dobře, no, pohled, co ti to. Skoro, že nemá afterbarda. Tohle to asi fakt ne. Tak s váma se loučím, jinak to rychle obodujem. No, já bych tomuhle modu dal... Sedm! Ne, tak kdybych to měl říct tak, tak už... 8 bodů. Já 9. V příštích verzích nevíme, kdy má projít nějaká kampaň. S označením 89. Ještě něco předtím, ale asi to bude z 89. roku. A až ta kampaň vyjde, tak bych tomu dal 9. A jestli ta kampaň bude dobrá, tak bych tomu dal klidně 10 bodů, protože... No, jinak ten mod má všechno, jakoby, co by měl mít. Má dvě nové strany. Sice žádný ostrovy, ale na boje z 80. let vám bude stačit Černarus. Má to tady singleplayerové mise, multiplayerové mise, včetně Warfare. To je asi všechno. Máte tu hodně zbraní, sice Resistance nebo jakoby FIA, tak ty jsou prakticky stejný vojáčci, ale dá se to udělat spoustu věcí, jak jste viděli, můžete si vykopat okopy a takovýhle věci. Otevřít skota úplně, viď? No, zabít se jaký můžete, tak to já. No, kam se vlastně řáchnu? Vole, jsem se chtěl otočit, na břicho jsem se otočil a projít jsem mezi dvouma stromama a třetí strom mě zabil normálně vrah, ty vole. A, takže tohle to bude všechno a jestli vyjdou nějaký další verze, tak pokud nabídnou něco hodně zajímavého, tak z toho uděláme jakoby update pro tohle to. Video. Jo. No ne, asi to tam někam napíšem jenom, ne. Příště se recenzujeme mod Invaze 1944. Pro někoho je to druhá stová válka, jo. Kdyby nevěděl, kdyby nechodil na děje ty. Což by se dalo říct o většině mojí třídy. Mojí taky. Kdo to byl, vole, Karel čtvrtý. Jaký Karel? No, tak jako zase středověk, ten mi byl úplně no, volný, jako ale... Jak dlouho trvala stoletá válka, prostě všichni 100 let, ne, vůbec, ne 100 let, 500 trvalo, 500. Ano, kde se odehrála bitva o Gettysburgu, to taky nevědí. No, a mě je to upřímně taky volný, jo, mě spíš zajímá 20. století, tak dále, to necháme na potom. Takže se uvidíme v roce 44. To tak řeknu. Dá se tak říct. Jo. Jsi tady ještě... nachystal RPGčko, že bych tě sestřelil, až poletíš zpátky, ale ještě, jsi ještě pro vás napočím nějaký video z Company of Heroes Blitzkrieg modu. Tam jsme jenom byla taková ukázka, a teď vám ukážeme, jak vypadá, když se strhne tanková bitva mezi SS, který je s Wehrmachtem proti Amikům. Je to fakt maso. To... Jediný Tiger zničí třeba 106 menů za hru, uvidíte sami. No, to ještě musíme natočit, takže jako uvidíte, co uvidíte. To je tak. Já ještě taky nevidím, co uvidíte, teda nevím, co uvidíte, takže se uvidí. Takže what's up a já vás zdravím. Jo, počkej. Poblíž se, jdu si prosmrznout. Aha, aha. Konečně. Tam ten předchozí byl asi nějaký vadný. Tak se mi